Prenons chez nous. Začáro! To stanek! To nevíš, ty vážně! Začáro! Ty to chytil začáro! Ty jsi magor, ty vole! To se nevíš, ty vážně, ne, tohleto! Tak se zeptej povezního, Hrdo! A co máš povezního? Sudí! Povezní! Stojíš jak trubka, ty vole! Volá na tebe, hej! Stojíš mi tam! Kdo jsi? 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 Byl za lajnou, že jo? Byl. Dva metry za lajnou. Proč by to jinak chytá, do prdele? Ale na druhou stranu, proč se ho nemde zeptat? Já nevím, mě to zbyt. Co tam stojí, jak debí, jo? Však jak tam povedl, jak tam jeho volá. Rozočí, čuráci, jeden jak chuje. Video. Jasně.